Dominikánské 8. Těší mě, že jsme se tady sešli v tak hojném počtu. Vítám taky všechny, kdo nás sledují online. Téma dnešní debaty se vztahuje k jednomu z posledních čísel Salve, které jsme věnovali encyklice Fratelli Tutti, a protože debata přímo nad encyklikou tady proběhla už loni v lednu a její záznam stále je k vidění a slyšení, tak jsme se rozhodli udělat takové jako sondy do některých témat, která v encyklice zaznívají. A jedním z těch témat, kterému se budeme věnovat dnes, je papežem Františkem kritizovaný západní individualismus. Děkuju našim hostům, kteří na podruhé dorazili, a Petrovi Fischerovi, který bude debatu moderovat a hosty vám představí. Já, ano, děkuji, že už jsem slyšet. Hezký dobrý večer všem na podruhé, protože omikron byl všude přítomný, opravdu zasáhl asi každého. Tak se scházíme na podruhé a dneska to vyšlo. Doufám, že to bude pro vás nějak přínosné a hlavně, že se budete ptát vy, tak zhruba za hodinu, než to ze začátku proberem ty základní naše stanoviska k té věci, a že ta debata bude zajímavá a přínosná pro nás všechny. Já představím naše hosty, Tereza Matějčková, filozofka, která působí na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Petr Kratochvíl, teolog a politolog, který učí zároveň v Paříži, ale i v Praze na Metropolitní univerzitě, jestli to říkám dobře. Petr Kratochvíl. A Tomáš Petráček, teolog, kněz, akademický kaplan kostela na Nanebevzetí Panny Marie v Hradci Králové. A v Hradci Králové také učí na Katolické teologické fakultě, ale i na Univerzitě v Hradci Králové. Tomáš Petráček. Já když jsem přemýšlel o tom, jak celou tu debatu začít, protože to téma je samozřejmě hrozně široké, naštěstí máme encykliku, ke které se můžeme jako k nějakému styčnému bodu vztahovat, ale chtěl jsem vytvořit nějaké takové širší pole, možná obecně známé, tak aby všichni dokázali představit, o čem se tady možná někdy teoreticky budeme bavit. A tak jsem si vzpomněl, že to bude v září 35 let, co britská premiérka tehdejší, Margaret Thatcherová, poskytla velmi slavný rozhovor časopisu Women's Own, v kterém pronesla tu zásadní větu, že neexistuje nic takového, jako je společnost. Tak jsem se schválně podíval na to, co tam tehdy skutečně řekla, abychom možná z tohohle mohli odstartovat. Ještě bych předeslal, že během té covidové smršti v Británii současný premiér Boris Johnson prohlásil, poupravil tu větu Margaret Thatcherové na větu there really is such a society. Takže potvrzuje z Británie, že něco takové jako společnost skutečně existuje. Zajímavé bylo ovšem, co v tom rozhovoru Margaret Thatcherová řekla. Ona totiž tu otázku po společnosti položila jinak. Ona se zeptala, who is society? Kdo? Ona se ptala vlastně, kdo to je, ta společnost, že nic takového si ona nedokáže představit. A ještě pokračovala v tom, odpověděla si sama na tu otázku, že přece existují jenom individuální muži a ženy a rodiny, které se starají o sebe, aby se měli dobře a aby vlastně nějak slušně přežili ve světě. No a pak teda samozřejmě jsou ještě nějaký ti sousedé, možná spíš přeloženo bližní, ke kterým se můžeme taky vztahovat a o které bychom se měli také starat, ale až potom, až se postaráme sami o sebe. Tohle samozřejmě je myšlení, které velmi dobře známe z 90. let z České republiky. Reprezentoval ho tady asi nejčastěji Václav Klaus a byla to taková, řekněme, politická dohoda, startovací v těch 90. letech na tom, jak by naše společnost mohla fungovat a na jakých základech by měla stát. Já si myslím, že tenhle výrok Margaret Thatcherové i s tou otázkou, kdo to je ta společnost, jestli něco takového je, nebo jsou ty individuální jedinci, je vlastně dobrým startem k čtení té
encykliky Fratelli Tutti, protože velkou část té encykliky tvoří vlastně kritika toho společensko-ekonomického systému, ve kterém v současné době žijeme, totiž globální kapitalismus. A papež František se vlastně k tomu vztahuje velmi kriticky a snaží se tu, řekněme, to východisko Margaret Thatcherové více na ně otočit, tak aspoň bych to velmi stručně charakterizoval. To znamená, vyjdeme od toho společenství k těm individuím, respektive, že to společenství je to, nebo ta společnost, je to, co by nám mělo jít především, protože jedině tak vlastně v ní můžou růst svobodná individua, jednotlivci. Tak, to by byl takový můj rámec té naší debaty, která teď doufám nastane. A dal bych slovo Tereze Matějčkové, jak by ona vlastně v rámci tohohle pole, které jsem teď jakoby nastínil, četla ten postoj, nebo to, co vlastně, o čem přemýšlí František v té své encyklice, v tom napětí mezi společností a jednotlivcem. Mm-hmm. Tak, já bych jako nejdřív bych řekla, že teďka ten mikrofon je dost na hlas, ale dobře, já se na to adaptuju, že otázka už je, co to znamená to there is v té větě, jo, jak jsem filozof, tak tomu chci tady učinit zadost. A jako v nějakém ohledu je pravda, že společnost tu není a že jsme nějak všichni na nějaké dost základní rovině individuální, máme nezaměnitelné kódy, každý předmět je v nějakém ohledu skutečně jedinečný, každý list, každé zvíře je jedinečný, takže ta jedinečnost, individualita v tomto ohledu je, myslím, přirozená a obecnost je už vlastně to, co je specificky lidským výkonem. A díky tomu, že můžeme formulovat nějakou obecnost, tak vlastně ji formulujeme ne proto, aby individualita zanikla, ale proto, aby jsme se mohli bezpečně vymezovat vůči druhému. A proto vlastně já se jako snažím adaptovat a zatím teda bojuju. Jo, taky možná, ano, to je to heslo, že inteligence je schopnost adaptovat se, tak uvidíme, jak obstojím. Takže vlastně jako bych tady asi zdůraznila, že každá forma toho individualismu, už společenského individualismu, je vlastně nějakým ohledu jako společenským výkonem, že nemůžeme klást individualismus nebo individualitu proti společnosti, protože už ta individualita, jak ji Margaret Thatcherová formulovala, byla nějakým sociálním vlastně výkonem. A v tomhle jako smyslu se mi jako nečetla ta encyklika úplně snadno, protože se mi zdálo, že papež František jako neříká přesně, co tím individualismem míní, a kolikrát jsem měla pocit, že to, co míní, je vlastně sobectví. A sobectví, jako kritizovat sobectví, jako můžeme a máme asi, ale to je, by zase bylo docela jako bezobsažné. Takže chci říct více, než že je to sobectví. Ale tam jsem si už potom kladla jako spoustu otázek, jakým směrem by šel. A trošku jsem se bála, že právě jako staví, jo, ten individualismus tu individualitu do protikladu vůči té společnosti. A to si myslím, že vy jste totiž taky zmínil to Margaret Thatcherovou, a já už končím, jo. Ale že Margaret Thatcherová a jako naše devadesátky vlastně trošku žili z takového toho, té atmosféry 60. let a 70. let ten zákaz zakazovat, je zakázáno zakazovat. Veškeré povinnosti vlastně byly chápány jako útok na svobodu. A já si zkrátka nejsem jistá, jestli to nadále platí, jestli vlastně nežijeme v nějaké renesanci povinností. Protože když se podívám
alespoň na své studenty, už jsem se adaptovala, jestli jste si všimli, takže s tou inteligencí je to fajn. Ale když se podívám na svoje studenty, tak ty tematizují velmi často jako povinnosti vůči druhým, vůči univerzu, vůči přírodě, vůči různým vyloučeným skupinám. Tak zdá se mi, že tady jako zakazovat vůbec jako pro ně není moc téma a že skutečně na to jdou trošku z jiný strany. Takže si i říkám, jako do jaké míry vlastně ta encyklika nemíří na něco, co už se možná trošku mění, ale to nevím. Když se mluví ze strany, tak to není tak slyšet, takže zkuste jako na ten dynamický mikrofon mluvit rovně a pak to bude všechno v pohodě a inteligence obstojí. Já se zeptám Petra Kratochvíla, já jsem totiž ten citát Margaret Thatcherové samozřejmě vybral záměrně, protože ta encyklika je dost politická. To zejména v tom smyslu, jak máme tady zorganizovat ten svět, abychom nemysleli jenom na sebe, aby bylo postaráno o všechny, když to shrnu velmi stručně. Což je samozřejmě čím dál tím složitější ve světě, který produkuje malé množství velmi bohatých lidí a velké množství těch lidí, kteří jsou málo bohatí. A to tam taky vlastně papež František zmiňuje. Tak proto jsem začal Margaret Thatcherovou i proto, že jde o ekonomické záležitosti primárně, o starost, jakoby o obživu, o přežití v té společnosti, kde podle Margaret Thatcherové, ale i Václava Klause, Hanka Dlapopra, prostě spoustě dalších myslitelů, je ta primární starost samozřejmě nejprve o sebe, a teprve, když se postarám o sebe, tak se mohu starat o ty druhé. Myslím, že papež to dost komplikuje v té encyklice a já bych to možná řekl takovým obrazem, že je to jako, když mám v letadle, když letíte na začátku, dávají tu instruktáž bezpečnostní, že nejdřív, když potom vypadnou ty masky, si nejdřív máte nasadit tu masku sobě a teprve potom se starat o ty ostatní. Jo. Takže to by možná ta metafora Margaret Thatcherová, jestli třeba nebyla v nějaký konzultaci s nima, vím, že to takhle jako říkají, ale tam to opravdu takhle funguje. Takže možná, že skutečně ta záchrana toho svého života je něco, co cítíme jako primární, samozřejmě. Ale Petře, kdybyste vy se měl postavit základně k té encyklice, řekněme v tom poli, které jsme teď načrtli, toho citátu Margaret Thatcherové a toho, jak o něm přemýšlíme teď nahlas, tak co by vlastně papež říkal? Tak já především chci poděkovat za ten výkop prostřednictvím Margaret Thatcherové, protože pro mě skutečně ta osa, to napětí a ten základní kritický osten, s nímž František přichází a kterým se liší od předchozích pontifikátů, není kritika individualismu, ale kritika globálního kapitalismu a strukturální kritika. Nikoli, že tady jsou sobečtí jednotlivci, kteří hrabou pro sebe, ale že ty struktury jsou zlé. To Benedikt ani Jan Pavel neříkali a František to říká naplno, dokonce je v některých, nikoli ve Fratelli Tutti, ale jinde zmiňuje Světová banka, Mezinárodní nový fond, skutečně explicitně ukazuje na struktury zla. Tam samozřejmě cítíme nějaké ozvuky teologie osvobození, ale do toho nechci zacházet. Takže pro mě tahle debata, a teď ji nechci její význam nějak snižovat, ale je jakýmsi dodatkem k té debatě, která pravděpodobně bude následovat a která se týká těch ekonomických aspektů encykliky Fratelli Tutti. Takže to je můj možná úvodní první komentář. Druhý komentář souvisí s tím, že když se František stal papežem, tak já jsem nějak automaticky předpokládal, že ta jeho pozice bude v podobném personalistickém duchu jako pozice Maritainova, pozice druhého vatikánského koncilu. To znamená taková ta středová důraz na originalitu a důstojnost každého jednotlivce, která se ovšem plně vyjevuje v tom společenství a tadyhle ta šalamounská dvojná vazba potom umožňuje kritizovat dolů individualismus a nahoru nějaké formy totalizujícího kolektivismu. Ale ku podivu, a mně se zdá čím dál silněji, a je to vidět podle mě i ve Fratelli Tutti, se František posouvá pryč od této pozice. To se formálně projevuje tím, že on tyhle autory necituje. Když se podíváte do toho odkazového aparátu, tam se personalisté prostě neobjevují. Ale projevuje se to i obsahově, a sice v tom, že František je skutečně na tom strukturalistickém pólu.
A jeden takový zajímavý důsledek je, že tady to, co předřečnice zmínila, a sice to napětí mezi individuem a společností, u Františka vlastně neexistuje, protože on v některých pasážích, a není to jenom ve Fratelli Tutti, ale i jinde, postaví radikální individualismus jako příčinu nacionalismu. On vlastně individualismus a nacionalismus propojí, řekne, to jsou oba zlé jevy téhož, a řekne, teď nedávno to řekl, myslím někdy na podzim loňského roku v jednom ze svých projevů, my proti tomu stavíme globální katolické, protože katolické s malým k, tedy my, které se staví proti těmto individualismům, ať už národním, nebo individuálním. A to je vlastně jakoby šokující posun proti tomu personalismu, který tohle vlastně by hodnotil dost kriticky. A poslední krátká poznámka, a tam souhlasím opět s tím, co už zaznělo, zdá se mi, že ta encyklika je silná tam, kde formuluje pozitivní program. Stejně jako Laudato si, mimochodem, tam, alespoň pro mě, tam to pro mě rezonuje, ty pasáže, mám pocit, jakoby vyvírají z toho člověka, a ve chvíli, kdy se pouští do té kritiky, tak mě místy, pokud mi prominete, zní až jalově ta kritika, protože já ji vlastně nerozumím. Já nerozumím tomu, já jsem se snažil pochopit, co konkrétně to tedy ten západní, nebo František někdy říká radikální individualismus, znamená. A jedinou konkretizaci, kterou naleznete, je krize rodiny. To je jediná možnost, kterou František zmiňuje. A skutečně je toto ten kritizovaný západní radikální individualismus, nebo to je něco jiného? A to se od Františka příliš nedovíme. Takže z tohoto pohledu, jak říkám, ta kritika je pro mě trochu zklamání. Počkám, ano. Tomáš Petráček má taky první slovo v tom prvním kole. A tak jaký je tvůj postoj k tomu napětí mezi individuem a společností, jak ho vlastně řeší nebo neřeší, jak teď naznačil Petr František v encyklice Fratelli Tutti? Dobrý si vzít ten historický kontext, protože ta encyklika, a proto i, myslím, i tak terminologicky vágní a vzbuzuje spoustu otazníků, vznikla narychlo a byla to snaha využít otřesu společnosti v tom globálním měřítku po té první vlně. Asi netušili ještě, co všechno nás čeká v té době, kdy reálně vyšla. A využít toho momentu, kdy ta veřejnost v tom globálním měřítku byla připravená naslouchat a oslovit i tímhletím manifestem, a ta rychlost je určitě na úkor kvality nebo na úkor nějakého dlouhodobého promýšlení. Zvlášť to porovnáme s těmi církevními dokumenty, které vydávali jeho předchůdci, tak tam bylo vidět, že to je opravdu vybroušený, dokonale vyvážený, zatímco ambice papeže Františka je spíš vstupovat do těch současných debat a nečekat, až se to ustálí, až to bude vypadat neprůstřelně, ale klidně do toho jít i s tím rizikem určitých nepřesností nebo nejasností a vystavit se teda té kritice, která potom následuje. A určitě ta jeho jihomarická zkušenost, o které jsme tady mluvili, tam hraje důležitou roli. Kdyby se papež a církev stavěla proti tomu samotnému principu individualismu, tak by to bylo dost jako absurdní tváří v tvář historii, protože to je do značné míry západní vynález a je to něco, co souvisí s dějinami křesťanství, a řada současných autorů se shoduje na tom, že co si jako zrození individuality, dokonce, a nevím, třeba Larry Zinnentrop a další to kladou někde do 11. 12. století, jako ten moment, kdy se rodí ty základy naší moderny. Takže když se církev proti tomu nějak staví, nebo církevní autority, tak by to bylo dost zvláštní, protože právě církev byla v mnoha směrech průkopnice toho, co můžeme označit za individualismus. A to původní napětí ale nebylo jedinec a společnost, ale to původní napětí bylo jedinec versus rodina, jedinec versus příbuzenská skupina, jedinec versus kasta, nebo třída, nebo stavovská skupina, nebo lokální pospolitost. Tam vlastně šlo o to, a myslím, že se to docela dobře dařilo těm církevním institucím s odkazem na základní principy křesťanské nauky, nějak
emancipovat, což je to klíčové slovo, toho jedince od těch různých omezení, které ho nějak svazovaly, a to napětí tam mezi jedincem nebo tím individuem a společností je vlastně něco až moderního nebo současného. Ale ta jeho kritika se dá jako dobře chápat právě v tom kontextu toho radikálního individualismu, kdy on, to už teda ale kritizoval i Jan Pavel II., takový ten konzumní společnost, ten bezuzný kapitalismus a hlavně takovou tu kulturu, která zdůrazňovala tu seberealizaci, sebeprosazení, na úkor druhých, vlastně chápání života jako nějakého darwinistického zápasu, kde to, co se cení, je ten člověk, který se prosadí, získá moc, získá to bohatství. A to je do značné míry kontext, ve kterém on vyrostl, takový ty 70., 80., 90. leta, kdy tenhle ten diskurs, zvlášť po pádu komunismu, jako jediný alternativy vůči tomuhle systému liberálního kapitalismu, tak byl velmi silný a i ta kultura byla de facto určující, ale souhlasím s tou zkušeností, že si myslím, že se to jako dneska láme, že se třeba touhletou kritikou vlamuje tak trošku do otevřených dveří a že lidé začínají oceňovat ty věci, které ten radikální liberalismus nereflektuje nebo potlačoval. Jsem slyšet? Jsem. Já vás poprosím, kdybyste chtěli na sebe reagovat, tak samozřejmě se hlašte o slovo a já vám ho potom dám. Tak Petr naznačil trochu to, že ta encyklika, já jsem to slovo už použil, je vlastně velmi politická v tom gestu. To znamená, vlastně vstupuje přímo do toho, řekněme, napětí, politického napětí v tom globálním světě s velmi radikální výzvou k nějakému bratrství, to slovo tam zazní, to je možná asi nejdůležitější slovo samozřejmě té encykliky, to tam zazní mnohokrát v mnoha jasně vykládaných významech. Takže tohleto politické gesto samozřejmě spousta lidí čte, třeba i v České republice, jako jisté přihlášení se k tomu kolektivismu, samozřejmě jsou i interpreti, kteří to hned označí nálepkou komunismus, socialismus, to vlastně nechceme. Tak jak byste to četli vy? To, jak byste to nazvali, protože myslím, že většina lidí už tady připomněla tu jeho zkušenost místní, to znamená, že je z Jižní Ameriky, z Latinské Ameriky a tam přece jenom ten vztah k těm řekněme, těm kolektivistickým tendencím nebo starost o společný je vlastně úplně jiný než v Evropě. Tak kdo se přihlásí o slovo? Tak Petra vyvolám. Já se tady strašně soustředím na to, abych mluvil správně na ten mikrofon a teď ještě tohle do toho, ale pro mě, a to je možná moje prostě postižení tím, že jsem politolog, nejsem teolog vlastně, ale politolog, a pro mě to, ta otázka skutečně nakonec, tak jak já ji, opravte mě, budete možná čtete tu encykliku jinak, ale pro mě to je vlastně na té politické rovině kritika státu, ne společnosti, státu jako partikulárního společenství, které prostě není schopno řešit řadu současných problémů. To bylo přítomno v Laudato si mnohem výrazněji, environmentální, klimatická změna a tak dále. A z tohoto pohledu vlastně zase je to posun, který já jsem se ve svém předchozím výzkumu věnoval vztahu katolické církve k evropské integraci a tam ten posun vlastně evropská katolická církev učinila už třeba před 20-30 lety. Takže pro mě zase jakoby je to kontextualizovaná zkušenost někoho, kdo přichází z prostředí, které to narušování těch státních struktur vlastně empiricky nezažil a teď to tedy přináší jako téma, nebo ho přináší z regionální na globální úroveň, ale zase pro mě, a teď nechci působit pořád jako kritik, nebo ďáblův advokát, jestli to v tomto kontextu tady, v tomto prostoru můžu říct, jestli mě ten neúhodeří blesk, ale že se mi opět zdá, že ta kritika vlastně jakoby znovu promýšlí něco, co už v evropském kontextu dokonce i katolická církev už promyslela. To znamená ten obrat k tomu princip subsidiarity, ta konceptualizace toho, že teda tady jsou různé úrovně vládnutí, které jsou adekvátní řešení různých problémů. Takže v některých ohledech zdá se mi, jako by to bylo nošení dříví do lesa,
ale nechci tu kritiku přehánět. Prostě je to dáno, zdá se mi, kontextem, ze kterého mluví a konec konců potom, když papež mluví o Evropě, tak je vidět, že tomu, nebo evropské integraci, že tomu té problematice nerozumí. Takže jakoby je vnější pozorovatel té evropské zkušenosti a já to z té encykliky velmi výrazně cítím. To má svoje klady, protože se obrací na jich, obrací se do mimo evropského prostoru k islámu a tak dále, ale zároveň to má svoje, zdá se mi, i zápory, prostě, že opakuje něco, co už tady bylo prodiskutováno. Já bych možná namítnul tím, že právě to slovo bratrství se tam nevyskytuje úplně náhodou, nemám, proto si nemyslím úplně, že by to byla primárně kritika státu, i protože se tam objevuje slovo rodina, že vlastně se jde po těch menších jakoby institucích, které je třeba obnovovat právě proto, aby třeba něco takového jako stát potom mohlo fungovat. Jo? A že vlastně ta kritika je spíš kritika nevztahovosti, jako že společenství nebo společnosti či státy se rozkližují uvnitř právě proto, že ty lidi nemají ty přirozené vztahy. Tak bych já četl některé ty pasáže. A ten důraz na tu rodinu je pozoruhodný, že to je možná věc, kde by se s Margaret Thatcher jako velmi shodnul. Jo, takže tam ten konzervatismus liberální tady s nejvyšším katolickým představitelem vlastně výborně překryl, ačkoliv celá ta jeho kritika zní skoro levicově, jo, nebo velmi levicově. Tak Tomáš, já myslím, že by se neschod s Margaret Thatcherovou, protože Margaret Thatcherová vnímá tu rodinu jako takovou tu egoistickou, jako je ten rozšířený egoismus rodiny, kdy se ta rodina jako prosazuje a bojuje o tu úspěšnost, zatímco ta Františkova vize je opravdu solidární a inkluzivní společnosti, kde teda všichni mají spolupracovat a ne jenom, že se tahle ta rodina budou spolu zase darwinisticky, jenom se to hodí o level vejš na úroveň ten rodin a ty rodiny budou spolu zápasit, kdo získá větší majetek, vliv a bude příbuzný obsazovat místní radnici a podobně. To by, myslím, on pokládal za karikaturu toho, co by to mělo být. A ten skutečný kontext té encykliky je taky právě ta pandemie. Jo? To je ten impuls, který vedl k tomu, aby byla rychle napsaná, možná příliš zrychleně vydaná, kdy on analogicky vychází z toho, co mohl pozorovat během té pandemické krize, kdy se projevily právě ty různý egoismy, kdy ty státy hrály na sebe a dokonce se to promítalo dovnitř těch společností. A nevím, jestli to není moc idealistický nebo pelagiánský, ale pravděpodobně z toho vyšly líp ty společnosti, které právě aplikovaly ty principy nějaký solidarity, univerzalismus, který spolu drželi víc než ty, který právě jeli v tom striktně individuálním pseudodarwinistickým modu přežití sebe na úkor jakoby druhých. A to si myslím, ta encyklika taky snaží ukázat, že to je i v posledku jako inteligentnější a lepší, že se v takové společnosti se nejen žije líp, kde se člověk nemusí neustále ohlížet přes rameno a kontrolovat si šrajtofly, jestli mu ji někdo neštíp, ale zároveň, že ty společnosti jsou úspěšnější. Poprosím Terezu o reakci na tohleto naše debatu. A možná bych se zeptal teda přímněji, to znamená, to bratrství je nějaký základ, který papež ale v té encyklice víceméně odvozuje od nějakého vztahu, úplně nejhloubší samozřejmě vztah Bohu a to už bychom se dostávali na tu teologickou rovinu. Nicméně celou dobu jsem se ptal, do jaké míry je tam to osvícenské bratrství v tom osvícenském smyslu, protože on tam má vlastně tu linku trochu opravdu jinak, přes ty rodiny, přes ty vztahy těch jako komunit a v tomhletom to bratrství jako v tom celospolečenském smyslu se tam objevuje až jakoby důsledek tohohle prodůstání, řekněme. A možná ještě reagoval na Tomáše, na to, že Margaret Thatcherová by asi řekla, že, a všichni to víme z anglosaského světa, že ta rodina prostě funguje vždycky v té komunitě a nějak se jako ovlivňuje, ale možná, že ten darwinistický ohled je tam taky silnější než samozřejmě než té encyklice. Tak Terezo, k tomu bratrství. K tomu, fakt musím k tomu bratrství. No, nemusíte.
Nemusíte, já se můžu zeptat potom na něco jiného. Já se když tak k tomu bratrství vrátím, jo? Já jenom k tomu, co tady ještě... Ne, reagujte, jinak, jak jsem říkal, reagujte. A nebo to možná chceš nazvat sesterství, že by to bylo přijatelné. No, to mě samozřejmě... taky napadlo, že bratrství jako je dneska trošku problematický termín. Ale... Samozřejmě v časopisu Salve jeden takových textů se objevuje, kdy hned na začátku něj je papež kritizován za to, že to bratrství je skutečně jako spíš jako androcentrický svět, v kterém on se pohybuje, takže tohle dostane hodně vyčiněno v jednom těch textů. Mně se vlastně líbilo, co říkal Petr Kratochvíl o těch zlých strukturách, které vlastně papež František kritizuje, ale zároveň vlastně jsem si říkala, že zase vlastně i v tomto kontextu není úplně jasné, jaký je ten nárok na to individuum, možná teda potom opravdu to bratrství, ale... Protože zkrátka ty struktury, tak jak v nich žijeme, tak jsou poměrně jako neúprosné. A já, když jsem si četla tu encykliku, tak jsem neustále taky přemýšlela o akademické zkušenosti třeba. A tam třeba současný akademický svět, ale nakonec i ty farmaceutické firmy, které velmi rychle nám hodily ty do společností, ty očkovací látky, takže zase ten jako bezuzný nebo individualismus, který vlastně hledá tu originalitu, tak on má zkrátka, jako bohužel nebo bohu dík, nese taky i tyhle plody. Ale mě právě ten individualismus mě úplně zkrátka nesedí už taky proto, co říkal, nebo co tady už zaznělo, že vlastně individualismus je pro mě, je to pozitivní pojem. Taky mimo jiné pojem, který já spojuju vlastně s duchovní tradicí. A to, co vlastně vidíme od nějakých těch 60. let v různých vlnách, je jakási nějaká singularizace, jak individuí, tak ale vlastně společenství, různých typů společenství. A s tím důrazem vlastně na originalitu, na jedinečnost. A to vidíme teda v akademickém své sféře. Jo? Já si nemůžu prostě jít zítra do práce a říct si třeba, že jako už nebudu psát texty s nárokem na jedinečnost. Jo, to je prostě můj popis práce, takže já tam můžu jako skončit, ale těžko vlastně se z tohohle nároku nějak jako vykloubím. A myslím si, že to docela jako prostupuje vlastně celou společnost. Jo? Ne, to není jen nárok na lidi, ale dneska už i na produkty. Že jo? Chceme mít potraviny s příběhem. A potom je to i vlastně v těch společenských celcích, že vlastně tady vlastně ten takzvaný individualismus, který podle mě není individualismus, to je opravdu singularismus, vlastně může vytvářet společenské skupiny, které vlastně dávají do popředí určitý kulturní esencialismus. Jo? A potom ať už jako na skutečně na různých rovinách. Takže já bych spíš jako operovala tím termínem jako nějakého typu singularismu a nároku na jedinečnost, nároku na originalitu. A teďka je otázka, co s tím bratrstvím. Jo? A já stále jako nevím, já vlastně nevím, jo, a bylo by možná dobré, kdybych se to tu dozvěděla, jaký je tedy, a vlastně k tomu i směřovala, myslím, ta otázka, jestli ta odpověď, ta sociální kritika je završena tedy odpovědí tím bratrstvím anebo změnou společenského politického uspořádání. To by vlastně klíčová otázka, kterou já si nad tím kladu, a já jako nevím, co je správná odpověď, protože vlastně ta dynamika, již my jsme neseni, právě protože taky nejsme individuální a nemůžeme si říct prostě, no tak to začneme dělat jinak, ne? To jako právě, že jo, nejde. Já prostě v té práci musím pracovat tak, jak pracuji. A
A takže jako ten, kde si má teda ta individualita s tímto nárokem, který se ale zase transformuje, že? Takže já si opravdu jako ne, právě jak jste říkali, ne, je otázka, do jaké míry je ne, tady nevstupuje skutečně papež František do otevřených dveří, protože se zase na úrovni té singularity vytvářejí obecné struktury. A to zase jak zdravé, tak velmi patologické. Jo? Ale vlastně zpět k té otázce, no, já vlastně nevím, co je vlastně ta pozitivní stránka té kritiky, protože se přiznám, že ta kritika mě moc úplně jako nepřesvědčuje. Nebo Tomáš, myslím, se hlásil dřív, no. Jo. Já nevím, jestli tohle ještě platí v naší společnosti, ale dobrý, můžeš mluvit, jestli to ještě platí v naší společnosti. To už svět se mění, Tomáši, tak ale máš slovo. Dobře, tak jenom, aby jsme se podívali na jiné oblasti Františkova přístupu, tak on myslím, že úplně není člověk, který by věřil jenom na nějaký strukturální nebo institucionální změny. Že jemu jde primárně o to změnit myšlení. Myslím, že to je vidět docela dobře, vzhledem k tomu, co dělá uvnitř katolické církve, kde mnoho lidí štve, ne proto, co říká, ale protože mají pocit, že toho málo dělá na ty strukturálně institucionální rovině, zatímco myslím, že pro ně jako je primární nejdřív změnit to myšlení, tu mentalitu, a pak teprve bude čas někdy v budoucnu dělat nějaké změny, protože už pro ně právě bude připravená ta půda. Tak stejným stylem si myslím, že uvažuje tady v případě těch společenských změn. Myslím, že se na tom všichni shodneme, že individualismus je nějaká hodnota, cenná hodnota, která je důležitá, a myslím, že i kdybychom se zeptali jeho, taky bude pokládat za něco pozitivního, proto se tam používají ty formy jako ten radikální nebo nějak extrémní individualismus. A pokud jde o ten univerzalismus, tak ten teda určitě není osvícenskýho typu, ale ten vychází z toho křesťanského univerzalismu, který vychází s chápáním, jednak, že všichni lidé jsou součástí jedné jediné lidské rodiny, a druhý ten princip, který ještě vlastně uší, je, že všichni jsou součástí Kristova mystického těla. Nejen křesťani, ale de facto všichni lidé jsou součástí jedné jediné lidské rodiny, a tudíž nemůže být lhostejný ten druhý, nebo utrpení druhého nemůže být lhostejný, protože se nějak dotýká mě, nebo jeho. To je vlastně nějaký princip, který stojí u kořenu západní solidarity a dalších věcí, a který se jenom on snaží oprášit, tak jak to v dějinách církve máme několikrát, kdy jsou nějaký evangelijní koncepty, které jsou pozapomenutý a pak se znovu objevují, nebo je prostě ten správný moment je oživit a začít je naplňovat, a tohle to určitě je v tom pozadí jeho myšlení. A tím, že má za sebou zase tu latinskoamerickou zkušenost, a tím, že on se vlastně nikdy během celého svého církevního působení, brilantní kariéry, kterou zažil, tak on se vlastně nikdy nevyvázal z pastorace. On vždycky prostě působil v těch favelách nebo v těch farnostech, a pro něj on vždycky za těma strukturama nebo za těmi procesy vidí tváře konkrétních lidí. Asi mluvím špatně. Já navážu s tím věkem, protože já mám takový příběh, který se hodí k našemu tématu a souvisí s věkem, protože já jsem dělal před rokem a půl terénní výzkum na katolických dnech světových mládeže. Tam jsem byl jednoznačně nejstarší účastník, nebo jeden z nejstarších. Ale neříkám to jenom jako historku, ale jako něco, co souvisí s naším tématem, protože to bylo v Panamě 2019, myslím, možná tam někdo z vás byl. Tam samozřejmě byl papež přítomen a velmi výrazně, možná ještě ostřeji než v té encyklice, kritizoval zase ty globální struktury, nerovnosti, konzumerismus a tak dále. A já jsem potom chodil za těmi účastníky a ptal jsem se jich, jak interpretují tady tu kritiku. A v jejich myslích se ta kritika
transformoval něco úplně jiného. To znamená, oni ho to individualizovali. Oni paradoxně tu jeho strukturální kritiku sami převedli na tu svoji, řekli, musíme pomáhat chudým, musíme dávat na charitu. A to mi říkali, zatímco jedli ty hamburgery v McDonaldu, to nechci kritizovat, protože tam jsme dostali všichni poutnická menu a mohli jsme do KFC nebo do McDonaldu. Já jsem vegetarián, takže jsem trochu trpěl, ale měl jsem tam ty hranolky a vegetariánské, ale co chci říct je, že vlastně paradoxně, jakoby potom, když se ptáme na ten politický program, nebo to, co to tedy potom jako působí v konkrétních aktivitách, tak se mi zdá, že se to už tím slyšením jakoby přeloží, ne vždycky, ale to byla moje zkušenost. A to je druhý bod, který chci zmínit. Mně se zdá, že v církvi obecně, jak většina pisatelů těch klíčových dokumentů, jsou teologové, lidé, kteří myslí prostě o konceptech, vztazích, abstraktně, tak se mi zdá, že často, já jsem primárně sociální vědec, takže mě zajímá korespondence těch konceptů s žitou realitou. To samozřejmě by teologové řekli, nás to zajímá taky, ale teď je skutečně otázka třeba to, co tady zaznělo, že ty země, které se chovaly nejvíce solidárně, tak dopadly nejlépe. Já bych řekl, že nejlépe dopadly země, které se chovaly nejsobečtěji, protože ty druhé a třetí dávky si nechali a dosáhli vysoké proočkovanosti. Je skutečně, a to je totiž pro mě aspoň ta dvojsečnost toho globálního kapitalismu, že vlastně tahle strategie, jakkoliv se nám může jevit jako odporná, prostě v Ugandě dostanou vakcíny, až když zbydou, anebo levné čínské. A to je strategie, díky které Izrael a Evropská unie a tak dále má vysokou míru proočkovanosti. Takže mně se často zdá, že vlastně ta kritika, když ji čtu, tak ve mně rezonuje, ale pak říkám, a skutečně máme takovou empirickou zkušenost, že ta kritika tady tak to prostě koresponduje s naší zkušeností. A mně se zdá, že někdy ano, ale často ne, jako právě v tomto případě se mi zdá. To už možná trošku narážíme na ten globální rozměr té pandemie a vůbec i, řekněme, toho gesta papežova v té encyklice, protože samozřejmě ti Dánové například nebo Izraelci tak mají ještě nějaké jako vnitřní tmely té společnosti, že jo? Dánsko samozřejmě svůj protestantismus, který bez kterého by asi celou tu pandemii taky nezvládli, protože ta společnost je velmi dobře organizovaná a řekněme v uvozovkách poslušná nebo vědomá si toho, že některé regulace jsou prostě zkrátka v určité chvíli potřeba a jsou schopni s tím nějakým způsobem pracovat, ale jinak samozřejmě velmi, velmi souhlasím s tímhletím pohledem, že ta kritika zní trošku, a vy jste to slovo použil, jalově, nebo respektive, že málo rezonuje. Sociologové taky používají v posledních letech, taky desetiletích možná, ten pojem privatismus, který bych možná tím odstínil ten individualismus, o kterém mluvíme. Privatismus ve smyslu opravdu, že mi záleží jenom na tom, co se děje v mé domácnosti, na mém dvoře a to ostatní jakoby od sebe ostrkávám. Já bych teď připomněl tu popularizační knihu Pavla Pospěcha Neznámá společnost, kde o tom ve vztahu k české společnosti velmi hezky mluví, že právě privatismus je něco, co tady silně zakořenilo v těch 90. letech a velmi to žije, takže žijeme jako jakoby oddělené jednotky, jo? Že ta singularita, o který mluvila Tereza, je někdy až jako neuvěřitelně brána, řekněme, i s tím prostorovým omezením, jo? Jakože vlastně pak do té společnosti velmi neradi vstupujeme, protože nám je dobře na tom vlastním dvoře. Takže tohle napětí se ukazuje, že je i v tom globálním světě, že ty jednotlivé společnosti jako nechtějí do toho celku a nejdříve se postarají o sebe, čili ten tačerismus vlastně proti té výzvě papeže nemá šanci, nebo neměl šanci. Terezo, zkuste ještě to bratrství, protože ono se zdá, že ten základ, o kterém mluvil Tomáš, je jako pokud nejsem věřící nebo člověk, který tohleto jako tak vlastně nemá moc šanci vstupovat do toho prostoru bratrství, tak jako ho definuje nebo vymezuje papež.
No mě, jak neustále nás vracíte k té paní Thatcherové, tak mě ještě stále zvoní jako v hlavě to anglické přísloví, nebo nevím vlastně, jestli to přísloví charity begins at home, takže to je taky, ale a ještě vlastně k tomu, co tady zaznělo, že vlastně to sobectví nějak fungovalo a ochránilo ty společnosti, tak ono taky málo co je tak sobecké jako farmaceutické firmy, že jo, jimž tady všichni za mnoho vděčíme, nebo jsme si to teď jako nějak vědomi, ale zároveň tím nechci vlastně vůbec schazovat, já se dostanu k tomu bratrství, jako, ale schazovat to, že vlastně já jsem často, jako i vy, že jo, často v Německu a i v době, kdy vlastně tady se najednou třeba zrušily roušky během nějakých letních měsíců, tak v Německu, přestože tam taky byly zrušené, tak ty lidi je prostě nosili. A myslím si, že to jako taky nějakým způsobem tvaruje tu společnost a něco o ní vypovídá a třeba je taky potom více chráněná, ale minimálně se mi nikdy nezdálo, byť jako ty spory se tam také vedly, že byly tak vlastně nepříjemné a krvavé jako třeba v naší společnosti. Ale k tomu bratrství, takže jo, čím chci teda vlastně říct, že když tady jako vyzdvihávám tu sobeckost těch vlastně farmaceutických firm, tak zároveň vlastně si velmi jako uvědomuji, že právě v té pandemii jsme si uvědomili, že ta jako ta banalita té ohleduplnosti nám může nejenom zachránit jako životy, ale třeba i jako nějakou duchovní soudržnost. A taky se mi líbilo velmi, co tady zaznělo, že změna začíná od myšlení, to je velmi heglovské. A mně se, abych tady taky jenom nekritizovala a dostala se k tomu bratrství, tak mně se úplně nejvíc, se mi líbila pasáž, kde papež František hovoří o dobrém Samaritánovi. A to by vlastně poukazovalo k tomu, co jste vy vlastně říkal, že je to nějaký apel na jako nás jako na jednotlivce, na nás jako na individuum, spíše tady alespoň, jo, spíše než vlastně kritika těch struktur. A tam je hrozně hezká věc, kdy papež František říká, že my máme tendenci si představovat tu základní biblickou situaci jako rozprostřenou teda mezi ty tři lidi, toho zraněného, potom toho dobrého Samaritána, který překročí sám sebe a pomůže, a potom toho člověka, který vlastně toho zraněného jenom mine. A František říká, no, ono to možná není jediné čtení, možná každý z nás v sobě má všechny tři ty postavy, všechny tři osoby. A to znamená, každý jsme zraněný, každý jsme zároveň dobrý Samaritán, ale každý jsme taky ten, který bezohledně vlastně odvrátí tu tvář. A ono, zase je to vlastně jako nějakým ohledu, jako ne úplně jako hluboké, co řeknu já teda, ne co říkal, tady to mi přišlo hluboké, ale vlastně tady to zvědomění i toho, té tendence jako odhlédnout, ale i vlastně zvědomění vlastních zranění, a to si myslím, že je taky důležité, i zvědomění toho, že máme moc pomáhat, to podle mě je strašně silná trojice. Teda, jo, trojice. A v tom si myslím, že jako můžeme najít určitý jako vykročení směrem k tomu bratrství, ale ne tím, že si budeme říkat právě jenom tím, jsem oběť, nebo jsem pachatel, tak co, jako jsem prostě na straně zla a užívám si to, jsem sobec. A nebo jenom zase jsem vlastně ten, který vždycky jako pomůže, jsem dobrý, jsem, jo, tak to je taky, že to nebezpečí toho, že vlastně dobří lidé dobrem se zkazí. Tak vlastně uvědomění si tady toho vlastně včlenění těch tří pozic do sebe, to mi připadá vlastně nejhlubší moment té encykliky. Ano, prosím.
vlastně individuální metanoia, individuální. No, protože to... já právě nevím, jo, ale já jsem to vlastně, to je jediný, k čemu já jsem vlastně jako dospěla, jakoby, kde jsem našla nějaký jako pozitivní odpověď, jo. A pak jsem ale zároveň, ale přišlo mi to jako trošku velmi pěkný, ale bych opravdu nechci jako tady jenom být, tohle mi fakt přišlo jako skvělý, hluboký a vlastně velmi silný, ale jako ta kritika mi přišla neuměřená v kontextu toho, že vlastně poté se ta kritika byla zaměřena, skutečně jsem měla pocit i na struktury společenské a nevím, jestli proti společenským strukturám lze potom jako odpověď položit jenom tento příběh krásně převyprávěný o Samaritánovi. Jo. Protože to mi připadá, že jako na mě klade nárok, když já jdu na to svoje akademické pracoviště, nechci tady s tím otravovat, ale je to velmi často silný zážitky, tak jako, no, jako, tam nejsem dost silná s tímhle příběhem, jako, jo, tam prostě jsme součástí, že jo, právě těch McDonaldů na každém rohu a papež František to velmi kritizuje a teda zase, a tohle, jo, ale takže ano, já tam vidím jenom tu individuální odpověď v tomhle smyslu. A to jako není málo, jo, ale pak ta kritika je tvrdá vlastně a tak si říkám, ano, tak ale co? A nevím. Instituce, aby se změnily, to tam ten apel tam je určitě taky a vyzývá právě ty politiky a státníky a ty mezinárodní organizace, aby přenastavili ten systém. Možná je to skoro jediný hlas, který dneska apeluje na nějakou nový promýšlení a rekonstrukci toho socioekonomického a politického systému, že nevím, výjima nějakých jako radikálních levicových skupin a politiků, to nikdo takhle otevřeně nepojmenovává, včetně toho, že on teda neříká, jak se to má předělat, ale vadí mu ten fatalismus a ta neochota vidět nárůst těch problémů a vidět i to, co to působí a na co právě nasvítila ta pandemie. Jenom ono to není vlastně jenom moralizující. Já myslím, aby jsme neodradili od čerbu a poslechy těch Františkových textů, protože on tam zároveň ukazuje, že to překonání toho negativního individualismu je něco pozitivního. Není to jenom jako moralizující kritika, peskování, ale je to ukázání nějaký cesty, včetně toho, že když ten člověk, a teď myslím, že v centru jeho pozornosti nejsou úplně jenom ty ekonomické struktury, ale že ho právě trápí, jak už to tady zaznělo, takové ty otázky, ty destrukce rodinného života, kde on vidí ty velké problémy extrémního individualismu v tom, že se rozpadají rodiny, že ty rodiny spolu nekomunikují, že se všichni soustředují jenom na svoje soukromí životní projekty, vysoká rozvodová míra, kde ten člověk, když ten partner není schopen uskutečnit jeho představy partnerství, tak si hledá nějakého nového partnera a tyhle ty věci ho vlastně trápí minimálně stejně intenzivně jako tyhle ty socioekonomické a politické problémy. A tam právě asi se snaží ukázat, že ta určitá koncepce toho individualismu, která zase byla hodně přítomná v té kultuře. A teď je otázka, nakolik to odpovídá současnosti, nakolik on opravdu nevychází v této představě z nějakého hodnotového systému a kulturního systému, který už odchází nebo je na odchodu, tak ta je tam jako patrná. Já jsem ještě Tereza inspirovala k tomu, abych taky řekl, tady když máme teď chvilku sdílení, svůj nejsilnější zážitek z četby té encykliky a pro mě to byl to, co se soustředilo kolem toho pojmu politická láska.
To je pro mě úplně, protože já jsem zasažen těmi politickými teoriemi, Habermas a spol, buď tedy mluvíme ve veřejném prostoru sekulárním jazykem, nebo existují nějaké skupiny, které mluví náboženským jazykem a ty eventuálně ten jazyk musí přeložit do toho veřejného jazyka, aby mu všichni rozuměli. A já jsem vlastně se pohyboval tady pořád jenom v téhle dichotomii. Překládám, nepřekládám, mluvím veřejně, nemluvím veřejným jazykem, sekulárním a ty spory kolem toho. A mě vlastně František úplně otevřel oči tím, že on vlastně naopak vzal ten politický veřejný jazyk a převložil ho s opačným směrem. A vlastně to mluvit jakoby o politické lásce, a to, on o tom mluví často nebo častěji opakovaně. To pro mě bylo, přestože to není vlastně centrální element té encykliky, tak pro mě to bylo úplně, jak se anglicky říká, eye-opening, vlastně úplně jako protiproud, tedy s malým p teď, aby někdo to nevnímal nějak jinak, protiproud proti tomu, jak kam směřovalo moje myšlení, takže mi to vlastně otevřelo nové obzory v tom, že vlastně tady jsou aktéři, kteří jsou schopni, nebo osobnosti charismatické, kteří jsou schopni to opačným směrem. Možná, že jste narazil na ten protiproud, že Petr Hájek by určitě byl rád v této debatě? Protože otázky třeba střetu dobra a zla v tom náboženské v těch náboženských souvislostech ho velmi zajímají a třeba ho někdy pozvou, ale mě zaujalo to, ta kritika Terezy, ona vlastně naznačuje, že kdyby s tím papež přišel třeba v roce 2000, když bylo zasedání Mezinárodního měnového fondu a Světové banky v Praze, tak by tato výzva byla hrozně silná, třeba kdyby šel na ten Noselský most, že, v čele těch demonstrujících, aby se teda něco změnilo v těch institucích, tak by to byla velká síla, nebo kdyby tu encykliku vydal v té době, ale přece jenom uběhlo 20 let, ta kritika toho globálního světa je velmi intenzivní a samozřejmě se objevovala i v těch papežských encyklikách částečně předtím, někdy možná ne takhle silně, tak takhle bych tu kritiku docela chápal. A potom se mi líbilo to individuální metanoia. To je vlastně věc, která je hrozně zajímavá, zejména v souvislosti s tím podobenstvím o Samaritánovi, protože ten, kdo to celý spouští, je vlastně cizinec. Ta role toho cizího, který vlastně nás zahanbuje nebo nějakým způsobem přivádí k tomu prohlédnutí, právě k té metanoji, k tomu pohybu individuálně, jako musí přijít někdo ještě, kdo jako nás k tomu popíchne, k té proměně. Jo? Takže v tomhle smyslu by možná to mohl být i papež pro nevěřící, to zcela jistě. Takže v tomhle smyslu, kdyby se to otevřelo, ta otázka bratrství jako nějaká výzva ke sdílené identitě, abychom použili ty evropské pojmy nebo jazyk, o kterém mluvíte. V Evropské unii se používá ten pojem sdílená suverenita, kterou nemáme rádi tady, jako v České republice někteří hodně neradi. Ale když se to převede na to pole toho jednotlivce, tak vlastně ta výzva k bratrství je možná něčím podobným jako výzvou k tomu sdílení té suverenity s někým dalším. Když to budu číst ten obraz toho Samaritána, o kterém mluvila Tereza. Co vy na to? Problémy přece jako nějak nevymizely. Za posledních 22 let spíš ještě narůstají. A jestliže jsme se tady bavili zase tak optimisticky, pelagiánsky o tom, že se něco mění v kultuře a v naladění a v mentalitě společnosti, tak na té úrovni těch politických struktur se zatím jako nic nezměnilo, ne? Tam je to pořád stejný. A další velký otazník, který nad tím vším je a který je taky samozřejmě velký Františkovo téma, je kromě migrační ještě ta klimatická změna a to zase témata, které jsou pro něj úzce propojený. Takže před 20 lety by to bylo možná ještě novátorštější, ale tam existují texty třeba Jana Pavla II., který mířejí touhle kritikou ty liberální společnosti a konzumní společnosti a ekonomiky založený na spotřeby, ale úplně zanikly v tom třeštění 90. let a v tom optimismu fukujamovským nebo nevím jakým, tak jako zanikly, ale ty problémy tady jsou a tím, že to zas František pojmenovává a mluví o tom tím stylem, jak o tom mluví, tak tím zas může brát trošku
vítr z plachet, takový ty nacionalistický, autoritářský a další kritice, která tady je a která, jak víme zase z historie, velmi ráda oslovuje různý ty náboženské skupiny, speciálně křesťany, speciálně katolíci, že mají rádi, nebo vstupují do těch pokušení, těch alternativních autoritářských systémů, který individualismus vždycky měl jako jeden z cílů, vždycky nabízeli, že jo, nějaký takový ty korporatistický nebo kolektivistický ideologie, který to měli překonat. Takže i ta kritika může být určitým smyslu prevence proti pokušení, nebo minimálně dovnitř katolické církve těmhle těm vůdcům nebo myslitelům, kteří by chtěli ty katolíky zase tahat do nějakých těch vod, že ne, že to jako není legitimní a že je tady kritika, která je inteligentní a křesťanská a evangelijní. Bych se tě ještě poprosil o reakci na tu sdílenou suverenitu, respektive sdílenou identitu, na to sdílení prostě, protože i papež i v jiných vystoupeních mluví právě o tom, o té nevztahovosti té civilizace, která vlastně k sobě má daleko, lidi mají k sobě daleko. A tohle je možná cesta, jako, jak naplnit ten pojem bratrství, o kterém mluví i, řekněme, bez toho křesťanského základu. No, to rozhodně osobně, nebo když bych se měl tím zamyslet spolu nějakých sociálních dějin nebo dějin mentalit, tak a zase to jako semipelagiánský, erasmiánský pohled, tak teď si lidstvo vyzkoušelo tu fázi toho, vlastně se s tím poprvé učí lidi zacházet s touhletou mírou autonomie a svobody a možností, které mají, včetně teda i těch třeba extrémních forem toho individualismu, kdy opravdu to, co je na prvním místě, jsou moje životní plány, moje kariéra, moje ambice, můj majetek, můj jako nějaký vzestup a všechno ostatní se tomu dá obětovat, protože to není důležitý. Tak teď jsme si to nějak vyzkoušeli, aspoň v rámci té západní civilizace a zjistili jsme, že to nikam moc nevede. Možná minimálně to nevede k nějakému nárůstu štěstí a radosti, že jsou to jenom nějaké věci, které dokážou saturovat, uspokojit toho člověka jako na chvíli, ale zůstává tam to existenciální prázdno a místo toho nastupuje teďka ta éra, kdy ke všem těm vymoženostem, který dává ten individualismus, přichází objevování vztahů a dalších hodnot, který umožňují tohleto překonat. Tam si myslím, že i jako ve skutečnosti směřuje ta Františkova kritika k tomu znovu objevení některých věcí, které byly cenné, ale už na novém základě, že prostě objevit třeba tu hodnotu těch rodinných vztahů, aniž už by to bylo prostě vázaný na nějaký patriarchální model rodiny, který část té rodiny činí nešťastným nebo je prostě nějak omezuje v tom rozletu. Že ty perspektivy jsou jako obrovský, které se otvírají před lidstvem a je škoda ztrácet čas v nějakým modelu, který ve skutečnosti k té radosti a k tomu štěstí nepřispívá. Petra bych poprosil. No, a pak ještě Tereza a pak se už budou ptát lidé z auditoria. Já si právě kladu otázku, jestli jaká alternativa vůbec náš jazyk, který používáme, jakou alternativu vůči tomu tedy liberálnímu, individuálnímu, rovnostářskému jazyku nám nabízí. A mně právě připadá, že ty alternativní metafory, které František používá, to znamená společného domova, společné rodiny, nebo i právě, a teď odpovídám Tereze, aby Tereza se toho konečně zbavila na to bratrství, aspoň z mého pohledu. Mně se zdá, že tam je, já vždycky, když ty metafory slyším, tak mě jistým způsobem přitahují, ale zároveň se cítím, jak se ošívám, protože tyhle metafory se mi zdá, jsou nutně hierarchické. Tam je v té rodině vždycky nějaký otec, nějaké děti, jsou tam prostě, to nejsou, to,
to nejsou partneři, tam je prostě, a konec konců i to bratrství, že jo, jak tady už zaznělo a zazní v tom salve, to je prostě kategorie, která vylučuje, prostě sesterství tam by mohlo být tut fratelli sorelle, že jo, a nejsou tam sestry. A teď do toho se nechci pouštět, ale myslím si, že to není jen tak samo o sobě, že to je prostě důsledek toho alternativního jazyka, který nám ta encyklika nabízí, který je přitažlivý, ale zároveň právě se mi zdá potlačuje jednu tu velkou výhodu toho individualistického, té rovnosti, té individuální exprese, vlastní pozice, která tady je potom už trochu determinovaná tím, kdo jsem v té rodině, jestli jsem dole, jestli jsem dítě nebo otec. Já to trochu zjednodušuju, samozřejmě někdo by mohl říct, že můžeme mít nehierarchicky organizovanou rodinu, ale myslím si, že většinové vnímání takové není. Já bych možná navázal ještě, co tady říkal Tomáš Petráček, že vlastně ty problémy tady jsou a to na úrovni vlastně institucí a že na to jako odpovídá, nebo že to také komentuje papež František. A vlastně já s tím souhlasím, jo, to je určitě bez debaty, nakonec, co se týče ekologické krize, tak to je zcela bez debaty a papeži Františkovi patří velká zásluha za to, že to vlastně tematizuje i skrze duchovní jazyk. Zároveň ale bych právě byla jako nadále přeci jenom optimistická a v tom smyslu, že nakonec i a právě individualismus a možná dokonce určitá míra sobectví nám vyjevila hodnotu vztahů. Že jo? Jo, to, že jako, a nakonec právě to, že jsme schopni být sami a teprve tehdy, když jsme schopni být sami a stát za sebe. Jo? Být schopen stát za sebe bez nutnosti nebo bez... aniž bych byla odkázána na potlesk druhého, uznání druhého, je obrovský lidský výkon, který podle mě vlastně zakládá možnost kvalitních vztahů. A vy jste tady, Petře, několikrát zmínil nevztahovost moderny. Podle mě jako na jedné straně jo, že jo, ale ono je to vždycky právě dialektický, že jako málo která doba se tak zabývá vztahy, jako my, kteří všichni, nebo nechci, jo, vy to určitě máte lepší, ale žijou v různých těch patchwork families, jo, a různých problémech a neustále jako řeší vlastně vztahy, jo, když jdete do knihkupectví, tak prostě největší regál mají tady ty různé příručky o vztazích. A jsem dokonce taky nedávno jednu četla. A o lidech, kteří nejsou schopni žít ve vztazích, jo, jsem si chválili to v D-Side, tak jsem si říkala, by to bylo to opravdu výtečný. Jako je to dobrý tyhle příručky, ale právě, jo, jako moje taková svéhlavost mě právě vede k tomu, že jako možná jako i přemýšlím o těch vztazích, takže v tomhle ohledu si myslím zase, že to je něco, co nás naopak může tomu otevírat. A taky bych vlastně řekla to, že ten důraz na to moje kariéra, můj vzestup a tak dále, že zase se vrátím teda k těm mým studentům, jo, vedle toho, že akademický život je hrozný, tak jsou tam ty studenti, kteří jsou velmi, velmi takovým zdrojem zajímavých vhledů mých a já si třeba na nich všímám, že oni vlastně nechtějí obětovat vlastně vztahy a sebe a svůj osobní život, kariéře nebo práci. Dokonce mám pocit, že oni jsou moc rádi, že tam jsem jakožto žena, jakožto ta sorela, nebo jo, sorry, jo. Ale jako zároveň cítím, jako už u těch třeba mladých žen, že to, že nemám děti, že jako jim je vlastně jako něco, co by nechtěli úplně následovat, jo, jako že představa, že třeba jako kariéru by měli nějakým tímto způsobem
vést třeba na úkor, jo, a teďka neříkám, že to tak u mě bylo, ale zkrátka na úkor rodiny, to mám pocit, že vlastně to bylo třeba ještě silný v mý generaci, že je vlastně takhle kariéra jako třeba důležitá, nebo to, ale vidím v té mladší generaci, že tomu tak vlastně úplně není a že hledají cesty, nakonec work-life balance není nic jako zase jako větší klišé než právě toto, jo. Takže já si myslím, že máme jako dobře nakročeno a že ten příklad s tím Samaritánem, jak jsme tři v jednom vždycky, tak ukazuje nejenom to, že potřebujeme vztahy, ale že my sami jsme vztahy a vlastně být si vědom těchto vztahů a vlastně porušení nás samých a i křehkosti proto nás samých nás může otevírat proto, aby jsme v těch strukturách, v nich žijeme a které jsou často jako těžké, byly třeba těmi jako lepšími bratry nebo sestrami. Děkuji Tereze za takové polozávěrečné slovo a teď máte slovo vy. Pojďte nám něco říct, zeptat se, položit dotaz, cokoliv nás zajímá. Je mě slyšet? Ne? Už? Asi jste... Tak teď. Děkuji. Já mám takové poznámky spíš, co mě jako zaujalo, že když jste se vyptal na to, co to je to bratrství a zmínil jste, jako, že to zní jako komunismus nebo jako nějaký socialismus, jako co to teda vlastně je a tak se to jako v té debatě hledalo, tak mě zaujalo, že teda vlastně hned jako první ta myšlenka nepadla ta, že papež František pochází z té Jižní Ameriky a že tam je strašně silný družstevnictví. A že to je jako nějaký významný ekonomický a i sociální koncept, který není ani komunismus, ani socialismus teda. A že by to vlastně, a pak jste se jako dobrali k tomu, k té sdílené suverenitě, což mě vlastně přijde, jakože to je to, co je jako klíčem toho družstevnictví, ta sdílená suverenita. Takže bych jako i z této jeho zkušenosti z Jižní Ameriky a s družstevnictvím, který tam je hodně, hodně silný, tak vlastně bych rozuměla pak ty jeho kritice těch našich struktur, ale i té Evropské unie. Takže jako co je nám platný, že jsme promysleli subsidiaritu, ale tenhle ten koncept toho družstevnictví vlastně tady doopravdy jako umřel v té Evropě. Tak to je jako jedna tato poznámka. A potom druhá poznámka moje, že se v pandemii ukázalo, že sobectví Izraele nebo Evropské unie, která si nechala vakcíny, jako ukázalo, že těm sobcům se vedlo lépe, ale proti tomu Světová zdravotnická organizace říkala, že kdybychom se o ty vakcíny podělili, takže ta pandemie skončila. Že vlastně jakoby my si jako pícháme ty posilující dávky, protože sem přichází stále nové varianty toho viru, ale že kdybychom se s nimi rozdělili a proočkovali celý svět, takže ta pandemie skončila. Tak to byly jenom takhle moje poznámky k tomu. Děkuji. Já jenom v této souvislosti připomněl, že těch dávek, co bylo vyúčkováno, je asi 10 miliard. Obyvatel na zemi je o trochu míň. To není úplně pravda, že by se jako nedělil. Egoistický byl v tom, že je chtěli mít první, což není zas tak úplně egoistický, protože ve srovnání s globální populací prostě Evropa má nejvyšší procento seniorů, má nejvyšší věkový průměr, tudíž jako nejohroženější populace byla tady v Evropě, ale jakmile najeli ty kapacity, tak naopak Evropani nabízeli. To jako není úplně tak, že by byl problém, že by vakcín byl nedostatek a že by Evropani nebyli, nebo ta euroamerická civilizace nebyla schopná zaplatit miliony nebo desítky milionů vakcín pro třetí svět. No, to si řekl hezky, desítky milionů, jako tam jde o ty počty, že jo? Takže když uvidíš tu mapu, tak je to myslím jako jednoznačně, to se asi nedá úplně popřít, ale samozřejmě ten systém toho sdílení tam byl, ale nebyl asi úplně dostatečný. A teď možná reakci na toho družstevníka božího. Od koho?
Petře, zkuste vy. Já chci reagovat na něco jiného, ale možná k tomu dojdeme. Já totiž, a teď jsem to úplně zapomněl, jste mě úplně vykolejil tím... Zkuste bratrství, to funguje. Družstevníkem božím. Terezo, řekněte něco moudrýho, já si to mezi tím rozmyslím. Tak Tomáši, zkuš ty teda toho družstevníka božího. Jo, něco k těm vakcínám, já si vzpomenu. Tomáši, tak zkus toho družstevníka božího, jestli vlastně tohle není ten obraz, který... Děda s babičkou byli družstevníci, ale... Ani tady si nemyslím, že by to byl koncept, který je mrtvý. Ve spoustě evropských zemí to docela funguje a šíří se to ne jako třeba na té výrobní, ale já nevím, když člověk zajede do Berlína, nebo to vy znáte, tak prostě tyhle ty koncepty sdílení a společného to naopak je něco, co je hodně rozšířený, oblíbený a co je dokonce jako vyloženě trendy. To, že se tady u nás třeba nastavil ten koncept díky Klausovi a dalším v těch 90. letech takového jako nudného tečeriánského kapitalismu a věcí, které s tím byly spojené, to je pravda, ale nejvyšší čas jako vyjít nějak za to nebo to nějak překonat, to určitě. Tak Petr už si vzpomněl, nebo dáme Tereze slovo ještě? Tereze, dobře. Tereza, já si asi nespomenu, ale... Tereza má sesterství, takže... Aby to nebyla nuda, ne, Tereza, jestli chce reagovat tady ne, na tak ten dotaz. Já bych vlastně jenom podpořila to, co bylo řečeno, že vlastně možná se to ty družstevní vztahy jako vrací v podobě toho sdílení a že mnozí mladí lidi dneska už jim připadá úplně absurdní, že by třeba vlastnili auto, jo, a tak to a pravděpodobně to bude mít nějaký větší dosah i na další předměty, takže to asi jo. Já jsem si vzpomněl, takže já jsem na sebe opravdu hrdý, že tady jako, to asi tím, jak jsem byl na tom světovém dni mládeže, že ještě si něco pamatuju. Já jsem chtěl říct, že totiž na tom příkladě s těmi vakcínami se myslím dobře ukazuje ten základní rozpor mezi tím tou individuální charitou a tou změnou těch globálních struktur. Jo, že ač státy západní prostě, nebo my i jednotlivci, že jo, jsme třeba přispěli na Lékaři bez hranic a oni prostě za tu naší tisícovku prostě dali 3 vakcíny, ale prostě tady jsou nějaké struktury toho, prostě jak funguje globální kapitalismus, jak fungují patenty na ty vakcíny, které si samozřejmě ty společnosti drží zuby nechty, byť jsou vyvíjeny z velké části za veřejné peníze. A to je samozřejmě tohle, kdyby se potom takhle explicitně formulovalo, no tak to by potom teprve řekl, že je František neomarxista, že jo? Protože to je, tím vlastně říká, zrušme v nějaké oblasti ekonomiky prostě patenty třeba, jo, nebo a to jsou samozřejmě takové návrhy, zaznívají nikoli od papeže Františka, ale obecně v politickém prostoru a tam, já o tom mluvím, protože se znovu vracíme k té základní otázce, že mně se zdá, jakkoliv příběh o dobrém Samaritánu je silný, tak je to nedostatečná odpověď na krizi struktur. Že tam prostě musí dojít k proměně těch struktur. Nemusíme se shodnout, které struktury jsou v krizi a tak dále, ale myslím, že ta odpověď musí být strukturální. Další dotaz nebo stanovisko? Já vás zdravím. Já bychom se chtěl jen opýtat, vzhledem na to, že jsem mal pocit, že jeden úhol pohledu na čítaně tohto výroku pápeža Františka o západnom individualizme možno nezazněl v dnešnej diskusi, aj keď se možno mýlím a ak je to tak, tak se ospravedlňujem, ale mám pocit, že je relativně intuitivní, takmer až banální, možno právě proto se často opomíná a vnuknutě pro tento pohled mi ponukol akurát příklad o milosrdnom Samaritánovi, který byl spomenutý paní doktorkou Matějčkovou, keď hovorila právě o tom momente, že v příběhu se často jeden prvok opomíná, tak v mojej hlavě rychle prebehol proces, čo by akurát v příběhu mohlo být opomenuté a napriek tomu, že výsledok byl v diskusii odlišný, tak fakt je ten, že v příběhu, který se často používá pri různých morálních kázeniach alebo iných príkladoch, takmer nikdy už nevystupuje postava zlodějů, který
který v prvom radě způsobují to ublížení, které se následně stává předmětem možných přístupů. A mojím teda možným pohledem na to, ako čítať pápežov výrok o západnom individualizme, by bol práve ten, že sa samozrejme nesnaží kritizovať individualizmus obecne, ktorý, ako sme spomenuli, má mnoho pozitívnych rysov, ale na druhou stranu sa snaží tento individualismus varovať pred tým, aby nesklzol k tomu destruktívnemu prístupu, ktorý nie je pasívnym, ale aktívne ničivým prístupom. A napriek tomu, že teda za to na prvý pohľad môže javiť veľmi banálne, vzhľadom na to, že je jasné, že nechceme byť destruktívni, no tak práve tie spoločenské štruktúry, ktoré boli v debate spomenuté, mám ten pocit, že môžu spôsobiť to, že my ako jednotlivci častokrát môžeme vystupovať v situáciách, v ktorých jednáme bežným na oko morálnym spôsobom, ale v skutočnosti máme hlboko destruktívny dopad ako na spoločnosť, tak na prírodu a v konečnom dôsledku, že apel pápeže Františka by mohl být právě na našu individualitu, aby jsme hladili hlbšie do nášho konání a objavovali jeho možné destrukčné tendencie. Tak Tereza, není to bratrství, je to dobrý, je to ne, Samaritánovi. Děkuju moc za doplnění toho příběhu, já jsem opravdu zapomněla na zloděje. A je pravda, že papež František podle mě skutečně říká, že i zloděj je v nás, každým z nás, a vy jste to krásně doplnil. A souhlasím s tím, že asi to je správné čtení, že papež František nemůže mínit ten individualismus, který má tolik duchovních kořenů a tolik předností, ale míní aktivně ničivý individualismus, ale právě, že jo, vy jste, ale jako ta pasivní ničení ve smyslu té lhostejnosti, to znamená ve smyslu nedomýšlení toho, jakým způsobem se dotknu třeba i vzdálených lidí, ve smyslu, jaký důsledky máme třeba každodenní jednání na životním prostředí, je neméně důležitý. Takže si myslím, že tam je ten aktivně i pasivně ničivý moment individualismu skutečně dobře skloubený a vlastně zase je v tom Samaritánovi i ano, ten zloděj a ten, který vlastně nehledí nebo odvrací tvář, protože je pro něj těžké vidět toho zraněného člověka. Takže já jako naprosto souhlasím a děkuju za toto doplnění. Ještě někdo chce reagovat? Možná spíš dáme prostor otázkám, aby jsme tady my jako ne... Jo, to tady bylo velmi... Ještě nějaký další dotaz? Haló. Haló. Slyšíte mě? Jo, dobrý večer. Já na ten dotaz chci zareagovat, nebo respektive ho ještě trochu rozšířit. Já dělám lektorské programy v DOXu a vybavilo se mi to právě ve chvíli, kdy jsme mluvili o tom příběhu o Samaritánovi. My tam máme takový pěkný lektorský program, který je spíš taková občanka, ideálně pro dospívající. Jmenuje se Obyčejné hrdinství a ohledává právě takzvaný bystander efekt, popsaný především Zimbardem a tak podobně. A s těmi studenty tam, my tam jako dostáváme do situace, kdy oni potkají právě někoho, komu by měli pomoct, kdo vypadá, že třeba skolaboval. A vlastně tam na nich docela pozorujeme, že ten efekt toho kolem jdoucího funguje. Bohužel, jo, že oni právě často odvracejí ten pohled, dělají, že ho nevidí a ještě si z toho dělají legraci. No ale potom ten workshop po téhleté situaci tak vlastně trošku pracuje s tím pocitem té viny u nich. Aspoň myslím si, že je to jako nevyhnutelné. A tak jsem, možná kdybych chodila víc do kostela, tak bych to věděla, ale v souvislosti jak s tímto, tak vlastně třeba s environmentálním žalem by mě zajímalo, jak papež František nebo současná církev
přistupuje k tomu, jak moc by člověk jako individuum na sebe měl brát tu kolektivní vinu za to, co se děje v tom světě. Jak moc by měl dovolovat, aby se ho dotýkala. Jestli vlastně pokání v tomhle smyslu je něco, co by měl člověk provádět. Díky. Tak zkusíme odpovědět, Tomáši. Absolutní zodpovědnost. Jako součást stvoření by měl cítit jako za celé to stvoření a za způsob, jakým s ním zacházíme, velkou zodpovědnost, ale pokání není ta odpověď. Jo? Tam je spíš důraz na nějaké obrácení a na angažmá na to, aby se ta situace změnila. A to je v té encyklice Laudato Si, kde se tomu velmi obsáhle věnuje a kde to napětí samozřejmě je mezi tím, co může dělat člověk, což jako je individuálně poměrně málo, a mezi tím, co by bylo potřeba udělat, aby se ty věci nějak přenastavily a změnily. Ale tu odpovědnost v této míře jako první papež rozhodně pojmenoval právě v té encyklice, což konec konců dává smysl, zvlášť v tom kontextu, když ti předchozí papežové kladli tolik důrazu na různý aspekty předávání lidského života, tak je jenom logický se starat o to, jestli vůbec nějaký život tady na planetě Zemi bude moct zůstat. A on to postavil do takového mnohem jako širšího kontextu, který není to jenom nějaký přizpůsobení se trendům, ale vychází to ze samotných základů křesťanské kosmologie, antropologie a dalších věcí. Ale pokání v takovým tom jako náboženským smyslu nedává smysl vůbec, nebo není úplně k ničemu. Jo? Jenom si to jako vyčítat nebo se tím trápit, je potřeba se vrátit tomu biblickému smyslu, které je obrácení a jednání, které odpovídá té situaci. Tak než v Tereza. Vlastně, protože jsem byla třeba v té diskuzi trošku kritičtější, tak tady vlastně bych úplně dala za pravdu předřečníkovi. A vlastně i bych řekla, že tady má papež František poměrně silnou pozici tím, že dokáže nabídnout vlastně alternativní příběh, než ten, který běžně jako v sekulárním světě slýcháme. Protože když se tematizuje klimatická změna v sekulární řeči, tak velmi často, co se spustí, je strašení, alarmismus je za 5 minut 12. Jo. Přitom, kdyby furt bylo za 5 minut 12, tak, nebo kdyby bylo za 5 minut 12 tehdy, když se to řeklo poprvé, což bylo někdy v 70. letech, tak je 3:30 odpoledne. A my stále tady jako pijeme kafe, jo, nebo já nevím, jo, ale tak to je prostě jako nepřesvědčivý. A hlavně se vlastně lidem říká, no, ten náš svět, jako váš život je strašně pěkný, ale bohužel to takhle nejde dál, jo, takže se omezte. A to zjevně nefunguje, jo, ale vlastně nabídnout alternativní příběh skrze taky tu postavu Františka, že vlastně třeba nechcete to SUV, který vám nakonec dělá víc problémů než radosti, protože nemáte kde parkovat, blbě se vám všude jezdí, nebo nepotřebujete další tady ten produkt a třeba jsou tady zajímavější jiné věci, duchovnější podoby, ale teďka nemusíme nutně jako přemýšlet o nějakých, jako, jo, můžou to být právě ty vztahy nebo podobné záležitosti, tak to si myslím, že tady vlastně je jako silný příběh, který papež František může vyprávět a který může být v tomhle kontextu vlastně jedinečný, protože jinak se mi zdá, že jsou úplně všichni jako němí, co se týče příběhů o klimatické krizi, protože zjevně ten alarmismus není odpověď. To jsme jako snad pochopili už za to poslední půl století. Jo. Mě už taky není 20, takže už jako nějakou dobu slýchám, že je za 5 minut 12 a je to hrozně otravný. Chtěl jsem spojit trošku ty dvě otázky dohromady, protože já souhlasím s tím, já jsem taky zapomněl na zlodě, nicméně mě ten prvek toho pasivního připuštění zla vlastně připadá důležitější pro mě osobně i možná z hlediska té encykliky, protože já jsem si vždycky myslel, že na jedné straně v důsledku globalizace prostě my nedohlédneme k tomu, kdo vyrobil
naše tričko. A zároveň v důsledku toho privatismu, kdy se uzavíráme do svého prostoru, prostě nevidíme ty důsledky svých činů i svého třeba konzumního chování a tak dále. Ale mně se zdá, a teď mluvím spíš z vlastní zkušenosti, že ten proces je ve skutečnosti opačný, že já se ve skutečnosti stejně jako třeba za normalizace uzavírání se do soukromého prostoru, já se uzavírám do toho svého prostoru, abych nepodléhal té klimatické úzkosti, nebo abych nepodléhal zoufalství z toho, co se děje prostě v Sýrii s uprchlíky. Takže vlastně já si jakoby navozuju ten stav toho uzavření, já mám vlastně zahrádku, miluji zahradu a já tam prostě rád medituju, protože to je můj bezpečný, jistý, krásný kytičky prostor a je to strašně příjemný. A pro mě, když jsem poprvé četl, ale teď mluvím spíše o Laudato Si, než o Fratelli Tutti, tak pro mě tam byla strašně silná výzva k tomu, abych dokázal tady ten svůj privátní krásný, bezpečný prostor opustit a otevřít oči, to znamená ne snad úplně provést pokání, ale prostě znovu tedy se podívat na ten širší kontext, který často potom může vést tomu, že něco změním i já, něco málo. Takže to je pro mě silný motiv toho, té výzvy k opuštění toho sám sebou navozenému privátnímu prostoru. Dobře, že o tom mluvíte a že vlastně Tereza tím začala, protože to je taková, jako je hezký popis té dynamiky psychologické obraného mechanismu a jeho přesně překonávání. Neustále v tom nějakým způsobem jsme a víceméně i ten příběh o tom Samaritánovi je do jisté míry pokusem tohle ten obraný mechanismus nějak prolomit, i když obraný mechanismus jiného typu. Další dotaz nebo nějaký názor, myšlenka? Dobrý večer, jsem slyšet. Krásné. Já bych se rád vyjádřil, co se týče té kritiky nacionalismu a individualismu, s tím, že vlastně obě dvě jsou to kritiky individualismu. To mi úplně nedávalo smysl vzhledem k tomu, že nacionalismus si myslím, že právě je silně kolektivistický a tak dále. A já bych možná spíše řekl, že je to vlastně kritika toho, že vlastně ta poptávka, která tam je, je pozitivní vztahování se ke světu, ať už je to třeba k tomu kosmu, anebo ke společnosti a tak dále. A tady mi přijde zajímavé, že vlastně to je relativně sdílená poptávka, kterou vidím hodně u mladých lidí, kdy vlastně mám pocit, že třeba na západě to, že se hodně mladých lidí kloní k levici a tak dále, tak je právě snaha k tomu pozitivnímu vztahování se ke světu a ke společnosti. A chtěl bych se v tomhle ohledu zeptat, vzhledem k tomu, že zároveň třeba papež František přistupoval liberálně k některým politickým tématům, jako je právě LGBT komunita a tak dále, tak jestli můžeme vidět, že se tímhletím efektivně církev stává bližší mladým lidem a jestli třeba do budoucna můžeme očekávat, že toto bude nová v uvozovkách cílovka, že se vlastně posune to, na koho ta církev cílí, a můžeme třeba vidět podobně jako nábožensky zapálené mladé lidi, jako jsme to viděli při modernizaci islámu na Blízkém východě. A vlastně ten trend toho, že jsou to ti mladí lidé, kteří jsou skutečně jako ti nositelé víry. A i když tedy asi hodně jiným způsobem, ale vlastně to přeorientování se společenské. Budeš asi nejvhodnější, si myslím, k odpovědi. Aspoň a ten nacionalismus, to by mohl Petr, ne? Ne, že v té... nacionalismu klidně něco řeknu. Právě, já si pak vezmu zbytek. Já souhlasím s tím, co říkáte, ale skutečně zkuste si to, když zadáte do Google Pope Francis, v angličtině třeba jsem to já zkoušel, a dáte tam tyhle dva pojmy, tak on je opravdu používá paralelně. Prostě velmi často řekne radikální individualismus a přehnaný nacionalismus. To je prostě jeho obvyklá retorická figura, zejména když mluví, tedy třeba v letadle někde, jak má ty tiskové konference. Takže máte pravdu, že to zní jako rozpor, ale já myslím, že to ta nit, která to spojuje, je to, co naznačila Tereza, to znamená, mně se zdá, že papež František to vnímá jako formy sobectví a to sobectví je buď individuální nebo kolektivní, ale pořád to je sobectví,
To se mi zdá, že je mnohem víc jádro toho argumentu, než ten individualismus. A proti tomu právě postaví to univerzální bratrství, které překračuje tyhle formy sobectví, ať už na úrovni etnika, nebo na úrovni sociální skupiny jednotlivce. Takže to je ta jeho logika. Já chápu, že to ta logika je podivná, ale neříkám, že je špatná. Jo? Z hlediska tohoto pohledu si myslím, to dává smysl. A ten souvisí s tím pojmem rodina, protože se mi zdá, aspoň jak jsem to četl já, že ten nacionalismy, ale je tam i populismus samozřejmě, jsou vlastně příklady té špatné rodiny. Jo? Že tohle to není ta rodina, kterou by jako papež chtěl, protože ty vztahy jsou tam pokřivené, je tam jiný způsob té hierarchizace a je tam to svádění, jako řekněme toho populismu, který vyvolává určité dojmy jako už jako vyřešených problémů a tak dál, tak myslím, že to s tou rodinou velmi souvisí. Aspekt, že ten nacionalismus se často nabízí jako jediná alternativa k překonání toho individualismu, že jediný způsob, jak je prostě se přidat k tomu národnímu celku a budovat tu kolektivní identitu na tom národním základě. A pokud jde o to, jestli to bude fungovat, to je otázka, protože ono, to, s čím přichází papež František, je velmi náročný a i když to odkazuje na evangelijní principy, které právě jsou o tom vycházení z toho svého dvorečka, zahrady a riskování a vydávání se a investování se jako do věcí a podobně, tak to není jednoduché. To vyžaduje velkou odvahu a není to samozřejmé. Navíc to třeba od katolíků to vyžaduje určitou změnu, třeba myšlení, že v řadě ohledů, proto asi není náhoda, že papež František je častokrát to tak působí a do jisté míry to tak je, obdivovanější mimo katolickou církev než uvnitř katolické církve. A jestli to bude fungovat jako jak jste to říkal, lákadlo, nebo to si nejsem, jako cílovka, to si nejsem úplně jistý. Z mé zkušenosti univerzitního kaplana, který se pohybuje mezi katolickými studenty různých oborů, tak tam spíš teď momentálně, aniž bych nějak jako generalizoval, je docela přítomná taková ta, spíš takový ten příklad k tomu středoevropskému, vyšegrádskému identitárnímu katolicismu, který má trošku obavy z tohohle, nebo který zrovna tohleto nepřijímá. Jako současní studenti si myslím, nebo současná mladá generace je v mnoha ohledech jakoby víc taková jako tradičnější a konzervativnější. Mě prostě šokují studenti, který mě řeknou, že oni chtějí, že on chce prostě mít ten diesel, jo? 20-letý kluk, který chce mít jako dieselový auto. Nebo když jsme pozvali Kristýnu Koldinskou na přednášku o genderu, tak studentka se zajímala o to, a já věřím, že nechtěla legraci vůbec, jo? Ale ona se zajímala o tom, proč jsou jako problémy mezi důchody, mezi muži a ženami. Jo. Já když si vzpomenu, že mi bylo 20, tak jsem se fakt nestaral o to, jaký budu mít důchod. Jo. Trošku mi chybí u té současné generace větší tah na bránu a větší takovou otevřenost. Takže jestli to bude fungovat, to si nejsem úplně jistý. I když jako doufám, že časem to nějak převáží, nebo že ta síla Františkova příkladu a ta krása a intenzita toho, co on objevuje, co nám jako nabízí, jaký obraz víry, jaký obraz Boha a jaký obraz křesťanství nám nabízí, tak nakonec převáží, ale díky třeba tomu, jak jsou naladěny současné církevní struktury tady ve střední Evropě, jak jsou formovaný kněží a jak ty potom v těch farnostech působí na ty lidi, tak to úplně teda nefunguje. Spíš to funguje mimo církev, než uvnitř tady teda ve střední Evropě. Jinde ne, že? Jinde si myslím, že jsou jiný evropský církve, jako třeba Německo a další, kde toho Františka tak jako přijali. Ale v Česku taky. Myslím, že velká část věřících rozhodně, ale část je taková jako opatrná a nedůvěřivá. Konec konců to bylo třeba vidět při té cestě na Slovensko.
Ano, určitě ještě, pak další dotaz. Drobná poznámka, mně se zdálo ještě, že ti mladí lidé jako cílovka, že to bylo taky, že to směřovalo, teďka nevím, jestli se úplně nepletu, ale k tomu, že vlastně od mladých lidí může přijít nějaká obroda, ať už tedy jaksi víry nebo světa. A já jsem tady jako je chválila. A tak teďka bych to chtěla trošku jako vzít zpět, nebo ne úplně takhle. Já jsem se, prosím? Vyvážit, no. Já jsem se tam nesetkala s tím dýzlem, jo. Ale já bych, připadá mi, že by to byla osudová chyba papeže Františka, kdyby jako se příliš takhle vyklonil směrem k mládí, protože to si myslím, že je právě jeden z těch jako problematičtějších aspektů naší kultury a společnosti, že takhle vyzdvihuje mládí nepopsané listy, ještě neposkvrněné příběhy. A vlastně tak trošku se štítí těch, kteří už se ušpinili životem a jsou právě zase ten příběh toho Samaritána, už se někdy projevili jako zloděj, už se někdy projevili jako ten, který kouká pryč. Ale možná právě, že jo, tyhle zranění jsou taky pro nás důležitý, aby jsme se stali citlivými vůči tedy těm bratrům nebo sestrám. Takže v tomhle smyslu, jako, já si myslím, že jako, samozřejmě nechci vůbec zpochybňovat přínos mládí. Mládí má iluze a ty jsou hrozně důležité pro každou společnost, ale aby to nebylo na úkor toho, co nám můžou dát vlastně starší lidé, kteří mají zkušenost, který prostě jsou taky naprosto nedocenitelnou, naprosto nedocenitelným zdrojem. Takže v tomhle smyslu to. No. Než jsem slyšel asi technickou poznámku, papež František natočil takový, myslím, třídílný nebo pětidělnou dokumentární sérii na Netflixu věnovanou právě starším lidem, nebo starým lidem po celém světě. Je to jako neuvěřitelný, protože jsou tam 80-letí starostové nebo otec, který se stará o své už hodně přerostlé a hodně dospělé syny, kteří jsou celý život slepí. Těch příběhů o starých lidech je tam hodně a papež to zaštítil tím, že to každý ten díl vždycky začíná jeho vyprávěním a zase jim končí. Jo, to je, myslím, jako velmi, velmi záslužná činnost a ta zvěst je samozřejmě jasná. Vždycky se od těchto lidí máme co naučit. Má tam jeden hezký obraz, kdy mluví o tom, že jako starý děda roztřesený sedí u stolu a oni už nechtějí s ním ti mladí sedět, protože zkrátka pokecá ubrus, padá mu jídlo od pusy a tak dál. A celou dobu to nějakou jako drží, vydrželi to, ale nakonec ho odstraní a dají ho do jiné místnosti. A papež na tom dokumentuje, že tohle je přesně toho, co dělat nemáme. Takže jenom vlastními slovy papeže jsem se snažil převyprávět to, co vy jste teď naznačila, že by se dělat nemělo. Myslím, že si toho je papež velmi dobře vědom. Další dotaz? Jo. Děkuji, já jsem z celé té diskuze mi tak zaznívá ve slovo rovnováha, že mám trochu dojem, že není možné to ten vzkaz papeže Františka vnímat nějak z extrému do extrému, jako že bychom se měli dostat z nějakého stavu absolutního sobectví, v kterém jsme zase do nějakého stavu absolutního samaritánství, že ty póly vůbec nejsou možné. Naopak spíš najít tu rovnováhu, nebo snažit se najít tu rovnováhu mezi tím individuálním, protože my jsme jako vlastně vržení do jakési nesymetrie, tím, že vlastní hlad vnímáme my a my vlastně jsme do toho egoismu nějak vnořeni, ale zároveň jsme součástí toho celku a té rodiny a takhle jsme vlastně součástí těch dvou světů a najít tu správnou rovnováhu, to je ta otázka. A mně přijde, že to chtěl papež František říct, že možná přijde, že to kivadlo je vychylné moc na jednu stranu, možná směrem k tomu egoismu. A bych já komentoval ten příklad, co Tereza Matějčka uvedla s tou akademickou sférou, protože se v ní taky trochu pohybuji a 100% souhlasím, je to tak, že vědec je skutečně hodnocen za to, že přijde s něčím novým.
tak je to prostě postavené a dobře to funguje, ale zároveň, když člověk ve vědě chce udělat něco většího, nějaký větší projekt, tak vlastně potřebuje zároveň spolupráci. A to tam musí být taky, aby to dobře fungovalo. A z mé osobní zkušenosti z různých institucí, z Čech i z Rakouska, mám trochu dojem, že taky víc vídám toho egoismu a té konkurence, než ochoty ke spolupráci. To je můj individuální zkušenost. Děkuji. Takže všichni mlčíme, Moudro. Tak já myslím, že je hezká tečka. Tak asi budeme končit. Tak my vám moc děkujeme za to, že jste přišli. Já bych ještě na závěr, než se rozloučíme, přece jenom řekl takový příběh, protože ten Samaritán mi nedá teďka klid. Tak z nedávné doby zpráva z Paříže, muž nebo žena, teď už přesně si nepamatuji, ležel 6 hodin na ulici, zraněný a nikdo si ho nevšiml. A potom pozitivní zpráva, ta je ze světa popkultury, v seriálu společnosti Netflix Hra na oliheň se končí tím, že miliardář, který celou tu hru vymyslel, při které se lidi navzájem zabíjejí, na konci položí otázku, nebo respektuje dát svoji poslední sázku. Venku sedí žebrák, bezdomovec, kterého si nikdo nevšímá. Když pokud si ho někdo do 12 hodin všimne, tak si vyhrál, pokud ne, tak si prohrál. Za minutu 12 dorazí to auto a toho muže se bere z ulice a pomůže mu, takže možná jistá naděje za tu minutu, ne za pět, ale za minutu, to vždycky nějak přijde, aspoň ve světě popkultury. Takže ještě jednou moc děkuju, že jste přišli na naši debatu, Tereza Matějčková, Petr Kratochvil a Tomáš Petráček. Děkujeme a někde nashledanou. Vás ještě pozvu na nejbližší program Dominikánské 8. Jak už naznačoval Petr Kratochvíl, příští týden máme další debatu ještě k encyklice Fratelli Tutti, nebo k Salve o Fratelli Tutti, na téma Františkova ekonomika. Budeme tady mít tři ekonomy, paní Danuši Nerudovou, Petra Janského a Romana Češku. A debatu bude moderovat Petr Honzejk. A to je teda příští čtvrtek 17. února. A v úterý 22. února bude tady debata nad číslem Salve číst písmo s Davidem Vopřadou, Samuelem Prývarou, Sašou Jakobou a Sašou Flekem. Tak vás srdečně zveme. A děkuji ještě Petrovi za moderování a kdybyste nám chtěli přispět na konání dnešní debaty, tak můžete vzadu. A kdybyste si chtěli koupit nějaké číslo Salve, tak můžete vzadu u paní Noskové. Děkujeme.